Ahoj přátelé, nejoblíbenější disciplína všech youtuberů je takzvaný unboxing. Unboxing znamená, že vám přijde nějaký balíček a vy ho před zraky věrných diváků rozbalíte a společně se potěšíme jeho obsahem. Tak já doufám, že vás tento unboxing bude bavit, že si těma rukama neusetnu tuhle ruku, nebo tu druhou. A jdeme na to. Musím opatrně, jelikož mám tušení, co tam může být, a nechci to zničit, tak střílám. Nebezpečně. Odborníci a znalci už asi už nicméně. Celý tenhle zázrak rozbalíme, ukážeme asi takovýhle dálky. Takže ano, je to náš nový merch, naše nové tričko se sloganem Jsem pevný jako skála. Přátelé, je to tu. Tak, vidíte to sami. No, já se budu na vás těšit. Až vaše komentáře, vaše lajky, no a případný zájem a uvidíme. Tak. Thank you.